Takže čau, všetky vás zdravím, krásné, dobré odpoledne. Tak dneska opravdu krásné počasí, je to paráda, tyjo, venku úplně úžasné, takže dneska je to jasný. Dneska dáme pěkně venku kafičko, nějaký dortíček, pěkně pohárik, paráda, takže úplně za mě bomba. Co jsem vám chtěl oznámit, že konečně, teď jsem doeditoval vlastně Urbex 2, takže už je to hotovo a premiéra bude dnes ve 3 hodiny odpoledne. Takže udělejte si čas, pokud vás to zajímá a jste na to zvědaví. Myslím, že to stojí za to. Fakt jako velká proskoumavačka, má to kolem půl hodinky, takže masakr, podařilo se, úplně super. Všecko proběhlo v pořádku, nic se nestalo, všecko OK. Takže ve 3 hodiny bude premiéra na mém kanále, takže to můžete zčeknout, můžete se na to podívat, zhlédnout a moc vám děkuju předem. Je to pro mě velká podpora, moc vám děkuju, jste úplně úžasný, úplně super. Jak říkám, dneska je fakt opravdu krásně, tyjo, já to říkám, že opravdu to jaro už je tady. Už je tady jaro, je třeba sadit brambory, česnek, mrkev, rajčata, normálně už to zasaďte a potom přesadit do skleníku, nebo rovnou venku, nevím, ale možná bych si to ještě dal doma a pak bych to přesadil. Tak to mám v plánu, takže tak. No nic, já už se s váma teda loučím a ještě speciálně zdravím Darinu. Ahoj Darino, zdravím tě, přeji vám krásné počasí, krásný den celému Slovensku, všichni vás zdravím, moc vám děkuju, je to úžasný. Dokonce mě začíná sledovat v Litvě, to je prostě masakr, nové Litva, to je prostě mazec, ale nevím, jestli teda tam budou nějaké titulky nebo rozumí česky, je to jako zajímavý, ale je to super, těší mě to. No nic, já se s váma loučím, mějte se krásně, fanfárové, jak říkám, ve 3 hodiny bude premiéra, dneska úplně krásně, takže kafíčko, pohár, pěkně, dortíček, paráda. Tak to má být. A zdravím i do Zlína. Takže zdravím tě, teto, zdravím tě, stricu, zdravím Daniela Lakyho, zdravím, teď mi to vypadlo, omlouvám se, Dominika, hele, Dominic Toretto, to je prostě bomberman, jinak jako fakt jako frajer, hele, tancuje jako ďábel, ten když to rozjede, masakr, holky kolem něj prostě do kruhu, prostě mazit. Když přijde do klubu, tak to stojí za to. Hele, nic, já se s vám loučím, mějte se krásně, fanforové a zatím čau. My name's DJ Kot.